cenou za úspěch v totalitním režimu byl nepřetržitý strach. Co je s Košarou? Co pak s tebou nemluvili? Kdo? Před státní bezpečností. Co s náma bude? Neřvi, prosím tě. Nesměl mít nikdo žádné tajemství. Hlavně žádný papíry, všechny papíry hoď do hajzlu, žádný psaný slovo, do toho by ses mohl zamotat. Proč já? Nevíš proč já? Jiřina Bohdalová a Radoslav Brzobohatý. O toho já se bojím. Ve vynikajícím trezorovém filmu. Kde můžeme mluvit? Teď už nikde. Ucho. Ve čtvrtek ve 20 hodin na CS Filmu.